No, zároveň se najím trošku. Ne, tam se, ne. Tak, zasadím tady ty krámy. Tyhle bych měl pokácet nějak. Tato. Tam někam nahoru to zasadím. Tě sranda. Aha, sem to nezasadím, takže to je velký na, za čtyři. A nebo musím dát čtyři okolo. To mi nikdo neřekl. Asi jo. Zkusím a uvidím. Tak. No, takže teďka já jdu na ty knihovny. Tohle bych mohl pokosit. Radši zavřu, nebo se tady zamyslím a přijde sem creeper. Co jsem to chtěl? Jmenovku jsem ještě mohl uklidit. Jo, nejdřív udělám jednodušší věc. Nejdřív opravím střechu. To bylo nějak. Takhle to vůbec nebylo. Bylo to takhle. A pak to bylo. Proč to dělá bílý? Jo, to je nášlapná deska. Tohle chci. Tak. Já nemám zase sekeru, krumpáč. Krumpáč mám, ale sekeru nemám. Takže z tohohle druhého si vyberu. Vyrobím klacky, na to dám sekeru a ještě rovnou lopatu tu taky budu za chvíli potřebovat. Tak, takže teď si vezmu sekeru. Aha, to musím ven. Kde je ta chyba tady? Ještě to. No, nevím, jak daleko to vede. Jo, takhle. Takže takhle, takhle. Tak. Co to je? No, teď bych se mohl pustit do knížek. Na knížky potřebuju papír. Ten se vyrábí. Takhle. Abych ho nevyrobil moc. Což jsem asi vyrobil, nebo ne. A já nemám, mám takhle. Jo. 19 knížek. A teďka knížky. Takhle. 6 knihoven. Jo. Bude to? Bude. Mám jich stejně málo. No tak aspoň něco. Ještě nějaký dřeva. To je bordel. Ale prostě není čas to uklízet. Dřevo. Prkna nemám, jo. Nemám, no. Tak, trochu jich předělám. Tohle vrátím. Tady je zdělám, tady ty dvě. Zdělám blbě, ale. No, pak sdělám tohle. Jedna. Takhle. Dva. Ještě dvě knížky. Tak.
si to tady trošku vylepším. Jdi pryč. 30. A nevím, 30 je nejvíc. Co to řekne teď? Asi jo. No a jedna mi chybí, aby to bylo tady hezky takhle zarovnaný. A proč tady není světlo? No, takže já si vyrobím meč. Jestli to není škoda. No musím, abych mohl jet na praseti bez starostí, takže diamanty jsem chtěl, naval. Na to vrátím, papír vrátím, diamanty, kde jste, raz, dva. Furt budu vyrábět tady ty trapný klacky, místo abych ji udělal plno a byl klid. Tak. Takže meč. Takhle ne. Takhle. Diamantový meč. Mám ho. Když šoupnu sem. A za 30. Co pak tam mám? Odražení, ostrost 3, ale 10,7. Odražení, fuj, to zrovna nechci. 6, ale 10. Počkat. 10,75 a tady mám 9,5. No, o jeden navíc. Nic moc teda, ale ostrost 3, no. Můžu to vyzkoušet, ale pochybuju, že s tím splním to ocenění. No, to už se to vypálilo, sakra, to je nějaká rychlost. Tak tady dám pálit nějaký žrádlo. Jsou tady železy, takže nevím, proč jsou i tady. Takhle to tam hodím, 30 železo zatím, ale jo, nějaký železo sebou vemu. Tak. Nenosím sebou nějakou blbost. Tohle vrátím sem. Tohle to teoreticky nepotřebuju. Koleje taky nepotřebuju, ale s tím nic nenadělám. Vemu si sedlo na prase. Tak a podívám se, jak to tady vypadá. Takže teďka bych se zaměřil na prase. Koleje, ty mám ve výstavbě. Tohle to nemůžu dělat. 8 srdcí. To je asi 16 damage. 16. Když to bere jako půl srdce. Já mám damage 10 nebo 11. To je blbý. Enchantovat knížku a pak ji hodit do toho, to se mi zase nechce, to jsou prý horší enchanty. Nevím, co s tím zatím. A zatím mi je to jedno, protože ono to stejně dál nevede. Teď je nejdůležitější ten Enderman, jenže... To je prostě v háji. Já jdu prostě na prase. Tak, dejte mi krásný nový meč. Už mi praská kovadlina. Nevím. A kde slunce zase zapadá, že? Samozřejmě. Asi zatím ještě vyrobím nějaký vozejky. Třeba jeden. Tak.
kole. Nějaký ty stejky si taky vemu. A kouknu si na západ slunce. Potřeboval bych vědět, jestli Enderman vylejzá víc v noci, anebo je mu to úplně jedno. Jelikož chodí i ve dne, tak bych řekl, že mu je to úplně jedno, takže se klidně můžu vyspat. Pak dojedu na druhý ostrov, chytnu prase, skočím s ním z nějaký tý... Jo, ještě ten si musím vzít. Vábničku na prase. Asi nebudu potřebovat. Tohle už vůbec. Kole je tam vyložím rovnou. Tak si dáchnu a jedu. Jenže já se tam srazím s tím koněm blbým, co je tam zaseklej uprostřed někde. Už to vidím. To bych mu šel naproti nějak, nebo já nevím. Já jsem rozhodně nedojel. Hele, úterý. Divocať. Já chci nasednout. Tady zůstaň. Já ti budu tak hodnej, že ti tady opravím podlahu, aby si tady nezvrk kopyto. Aha. Trochu ti to jenom. Provizorně, stačí ti to. Kam jdeš? Všichni chtějí emigrovat z tohohle ostrova, no je to normální tohleto. Kůň mi odjede vozejkem, prase emigruje tamhle, ovce tamhle ta je furt oholená. No, tato si to taky rozmýšlí, kůň se furt spec taky do kolejí. Co to znamená? Se jim tady nelíbí nebo co? A hele, ten mi vyrost, už strom, nějak rychle. Ale nějaký malej teda, nic moc. Je, já bych chtěl najít džungli. Takže já najdu tak maximálně břízový les. Jdu. Jakmile uvidím vjet koně, tak uhnu tady na tu, na ten výstupek. Jenže on bude někde až na druhém ostrově. To jsem mohl vystoupit někde v půlce. No nic, no. Když má člověk blbýho koně, tak musí trpět. Už by pomalu mohl jet. Jsem zvědavý, kde ho najdu teda. Koni. On zůstal ještě někde na ostrově. No, tady ještě není. Jestli ho tam nenajdu, jestli utek i s vozejkem. No je to možný, to jsem se mohl klidně přijet. Vozejk. On zdrhnul. To je Párchant. Nic. Jedu za prasetem. To je mnohem méně nebezpečné. Ale kůže, z koně. On se tady umlátil určitě o ty stromy. To je blboun. No jo, na koně to není dělaný. No jeď, stejně tam vyjedeš. Jenom to dělá. Tak. Vystoupím. Říkám, že vystoupím.
Šoupnu to sem. Tohle taky. Tohle taky. No. Ještě něco? No, to je všechno. Aspoň mám z koně dvě kůže, no. Tak, teď jdu hledat... Hledat prase. Co kdybych... Tudy jsem přijel a co kdybych šel tam? Jdu tam a najdu prase. Aspoň doufám teda. Tam je nějaká menší poušť. Tam jsem to spálil. A tam by mohlo být někde prase. Mám hlad. Slepice nezajímá. Ukaž mi cestu k praseti. Támhle. Ty seš můj objekt. A dělej. Vyjedeš na ten kopec, je ti to jasný. No, to bude ještě složitý. Neutíkej. Jo, to by se to líbí. Tak, a jeď. No, už jsem se lekl, že nejezdí do kopce. Zařáď dvojku. Jedeš pomalu. Je. Yeah. No. Čeká tě skok. Pád a smrt. Ne, tady si asi praštím do hlavy. 10 levelů. Co je? Oh, ale co kdybych to vzal po těch kolejích? Jak to tam objel? Po kolejích to snad vyjedu. Jenže se budu mlátit do hlavy, no mě to nevadí. Tvrdší hlavu než kůň. To krásně vyjedu po jednom, tak, tak, tak. Bych potřeboval vyjet úplně nahoru. Jo, po těch kolejích to bude asi nejlepší. Ale strážní slepice tady na vršku. Prase to teda moc nerozjíždí. To je maximální rychlost, jo, tohleto. Se moc nepředalo teda. Musí pořádně předvíst, ne? Roztachtit to. No, aspoň železe. No, vozejk jde trošku rychlejš, no. Ale na to, že je to zadarmo. Ne, prase, nesekej se. Aha, my se sem nevejdem. Musím trošku to takhle sejmout. Prase bych chtělo, ale nejde to. Tak, teď bych potřeboval tamhle velký útes, tady z toho skočím. Nebo že bych počkal. Když se podívám, jestli je to dost vysoký. Že bych skočil odsaď. Jak to vypadá na druhé straně. Jestli to nebude málo. Je to přibližně tak všude stejný. No, tady jsou stromy. Tady vůbec. Tak já zkusím tam z toho skokánku, anebo tam, jak jsem teďka. Nebo jak je to prase. Takže tady. Tady kdybych skočil. Ale z toho skokánku to bude asi lepší. Kde je sakra? Kde je ten skokánek? Tady. No a kdybych skočil ještě tamhle, nebo... Takhle doleva. Já to zkusím, jestli to prase tam uřídím. Tak, ale teď bys mohl pomalu, jo. Pomalu jeď. No zase, ale... To je moc pomalu, tohleto. Yeah. Co děláš?
On se zbláznilo. Co to je? On mi to sežral. Proč se mi to zapíchlo do země? On mi sežral tu mrkev z toho. A spadnul dolů. No to si děláš srandu. On utek před vejpraskem. No co to má znamenat? On mi sežere mrkev. To ani nemá jít tohleto. No dobrý, no. Oh, bože. No, že bych to tam hodil takhle. A on to z toho sežral. Jsem na ní chtěl nasednout jenom. No nic, každopádně musím domů. Pro mrkev. Takový vhodný prase to zrovna bylo. Ono spáchá sebevraždu. Sežere mrkev a aby uniklo trestu, tak skočí ze skály samo. Vyskočil se mnou, všechno by bylo v pohodě. Ani nevím, jestli by mi to dalo to ocenění. A takhle to zmrví, prasák. No, tamhle odsaď to by bylo určitě, že tak daleko bych nedoskočil. Je, to je materiál. Kůň se mi umlátí o stromy, prase skočí, spáchá sebevraždu, sežere mi mrkev. Teďka mi to tam nepůjde nasadit, ta mrkev, protože už je to použitej. Prut. Ale, já můžu rybařit za jízdy. No, moc ne. Ten kůň furt tady bude oxidovat. Ale já si tě radši vemu. Je tady Enderman někde? Nic tady není. Tohle se vypálilo. Dáme pálit další. Železo. No, teoreticky. On mi skočil. I s tím sedlem jsem se tam měl podívat dolů. A tak. To by asi z něj vypadlo to sedlo, možná. Ale já vypálím tady to zlato, protože je toho pět. Zbytečně to tady zabírá místo. Jo. A teďka potřebuju mrkev. Tu jsem snad ještě ani nesklidil. Je tma. Pro mrkev. Tady mi všechno vyrostlo. A mrkev jsem taky někam sázel tamhle. Jo, tady jsou brambory. Hle. Češiš. Mám to? Kam to spadlo? Jenom jedna mrkev, jo. Jo, tři. To tady rozmnožím. A takhle zase ne, já potřebuji jednu. Tak. Jo, co je tady v té bedně? Semínka, sazenice, dubu. Přidám. A jdu. Budu potřebovat, myslím, že dvě. No, uvidíme. Tohleto už je použitej, ten zase nepůjde. Že?
No, jasně. 50 prutů na nic. Takže to bylo takhle nějak, takhle. Jo, že rybářský prut, k tomu dám mrkev a mám mrkev na prutu. Musím najít nějaký prase, který mi to nesežere. A to můžu asi zahodit. No, co to tady budu mít? Můžu jít hledat další prase, což bude už horší, protože tohle bylo určitě poslední. Ach, jo. Prase, prase. Ty jsi tomu dalo. Tak se rozjeď pořádně. Jsem měl to, no teď to už zkoušet nebudu, když teďka zmáčknu pravým, tak to určitě hodím, někam to zapíchnu a prase může jít a sežrat to. A já jsem měl jenom na něj nasednout a vzít si to do ruky a vůbec nic nedělat. Já jsem to udělal nějak obráceně. A ještě jsem to použil. Aspoň si to myslím. Kde vzít další prase, to bude horší, to bude horší, to už bude dál. Tady někde bylo. Já se snad budu muset dovlíct domů nějaký ty zvířata, který jsem tam vyvraždil. Který páchali sebevraždy a emigrovali. Když jsem nechtěl, ale no, na jídlo by to bylo dobrý, no. To je kopec, tohleto. No. Takže odsaď jsem šel sem. Prase, halo. Mám tady mrkev. Au. Au. Co to má být? No. No jasně. Byl. Prase, pomoc. Potřebuju tvoji smrt. Ne, prostě ne. Tady žádný prase mi nepomůže. Na něm pojedu, Bůh ví, jak dlouho. No, třeba najdu jiný kopec, ještě nějaký lepší. A dopadne to třeba ještě jednodušeji, to nikdo neví. Tak nechci skočit do téhle děury. Ne, já tam prostě chci skočit. Je pryč. To je blbě. To jsem nestih. Chcete říct, že tam neskočím? Dobře. Co jsem si to zase vybral za cestu? Jo, tak jsem řádil já. Mrtvo pusto. Je to hezky přehledný. Předtím se tady nedalo vyznat. Že nějaký to prase by se tady mohlo vyskytnout, ne? Asi ne. Loďku nemám.
Já budu muset prostě vyrobit si loď a jet ho najít někam, jako ty krávy. Takže takhle tady budu bloudit dlouho. A našel bych maximálně. Stejně jdu takhle po kraji, jo, tak to můžu rovnou jet loďkou. Našel bych maximálně nějakou jeskyni, což už dneska jsem jeskynil dost, teda. No, to říkám. Našel bych jeskyni. Možná jenom nějaký průchod, no. Kdo ví. Takže já si asi udělám loďku. Tam začíná temný les. Já jsem si nevzal dřevo, ale to vůbec nevadí. Tady ho je dostatek. Na povrchu. Spotřebovaný. Co jsem to chtěl, loďku, rovnou dvě, jak se známe, případně tři. Říkám tři. Prdnu jí sem a jedu. No aspoň tudy jsem ještě nejel. Tady po té straně je, ale to je nějaká jeskyně, tam asi se půjdu někdy podívat. Až nebudu hledat prase. Bažina, no mám jít bažinou nebo v oběd bažinu? Tentokrát to zkusím takhle projet. Růžový prase chci. A nechci se tady rozsekat. Tam na té planině by mohlo být, ne? Se tamhle to jsou kytky. Tady jsem ještě nebyl. Asi se to generuje, nějak se to seká. Slunečnice. A nebo. No jasně, rozsekej se, proč ne? Já jsem stejně tady už. Co to tamhle, to je strom, tady to. Já chci najít něco, nějakou, třeba v džungli, takovou tu skrýž tam. Někde bych musel najít aspoň jednu džungli, že jo. Jsem ještě od začátku ryby nenašel. Savanu jsem nenašel, ta se mi sice nelíbí. Hromadu dalších věcí jsem nenašel, který ani neznám. Je, kytičkový kopec. Ovce, ovce, ovce. Já chci endermeny a prasata. A teď chci nějaký vysoký kopec a na tom najít prase, protože zpátky už s tím nejdu. Vysoký kopec se zatím plní. Tamhle. Tamhle, všude. Ale bude tma. Asi si připravím postel. Už jsem se lekl, že ji nemám. No dobře, jak si to nechám, když mi to furt spou. Tamhle bych se mohl vydat. To je zase bříza, fuj. No, to je bažina, to vypadá zajímavějš. Ale já potřebuji někde být blízko kopců, takže tamhle na ten kopec se vydám. No, tady není nic živýho, já nevím. Mně to připadá, že s těma živočichama je tady nějaký problém. Občas se seknou nepřátelé. No, živočiši taky tady nějak. Nevím. Nevím, co si o tom myslet. Jo, nechtěl jsem do bažiny, tamhle jsem chtěl, hele, díra, díra, díra. No a jo, tam bych zase zůstal pěkně dlouho. Jezírko. To je nějaký prase. Už tě mám. Co je tohle to za vchod velký? Tma. Tma na husto.
Co sem lezu? Já sem nechci. Je na sucho. To se nevyskočí. Je. No, bouchni. Tak. Za prasetem jdu. Mám sedlo. Já nemám sedlo do prčic. To si ze mě dělají srandu. No, to je zrovna takový prasiště tady. Rozseká mi sedlo, sežere mi mrkev, zabije se. Přece nepůjdu domů pro sedlo, toho radši někde najdu. No, takže jelikož to prase, ale já to nesplním prostě. Já to prostě nesplním. Domů pro něj nejdu. Když už jsem tak daleko, tak se tady porozhlídnu trošku. Je, tamhle krásný útes, z toho by se skákalo. No, vidíte, prasata, co by vás čekalo. No, pár prasat a jinak nic, no, dobře. Nevadí, podívám se, co je za tou horou. Budu trošku prozkoumávat. A k tomu prozkoumávání asi budu potřeba brzo lopatu. To se dělalo takhle. Jo. To znamená ukázat na věc a zmáčknout klávesu třeba 3, tak se mi to hodí na 3. A tohle, a já tam chci lopatu, takže takhle. Bylo zajímavý. Co pak je tady? Láva, a hle, něco tam hoří. Tam se asi podívám. A jinak tady je furt bříza. Jdu se podívat do lávy. Au, to bude bolet. Co na to moje brnění ještě dobrý? Železný brnění. No, dál už je jenom diamantový. Jako zlatý brnění, to je asi na prd. Tak, co pak se to tady děje? Tady hoří prostě zem. Strom tady uhořel. Asi jak se to vygenerovalo. No, aspoň jdu bažinou něčím novějším. Ještě jsem se nenaučil líst po liánách, ale ono to asi tady po těch samotných nepůjde. Museli být na něčem. A nebo to prostě jenom neumím. Modrý kytky. Jo, jíl bych si mohl nakopat, abych si udělal květináč. Hele, co je tohleto tady? Tady je to jinak zelený než tady. Co to znamená? Já jsem ve Swampland. A teď? Furt? Ale proč to má jinou barvu? Není pod tím něco? To je nějaký podezřelý tohleto. Jinak barevná zeleň. Že by to bylo tím, že je to níž, to je blbost. To je nějaký podezřelý. Ne, nikdo mi to nevysvětlí. Určitě, kdybych kopal, tak na něco narazím. No jo, tamhle zase jeskyně, tamhle další ten převis, přes který by se šlo, ze kterého by šlo skočit s prasetem, a to je do vody a ještě nízký. No, tak já tady musím slíst. To je nějaký nepřístupný. Co je tohleto tady? Nic.
nějaká velká bažina. Hlavně, ať nezačíná zase bříza a ani smrky. Proč nemám lopatu? Protože jsem jed. Tady to má taky jinou zelenou barvu, to je asi normální. Tamhle taky, je to světlý, tamhle je to tmavý. To bude asi samá bažina, ne? A už chci ven. Bych mohl taky trošku běžet, když se to dá. A sakra. Voda. Tam se rozsekám. Rozsekám tam loďku. To už vidím. Zkusím ještě kousek takhle stranou. Ohle. Kopce s lávou. Bříza samozřejmě. Ne, já to risknu tady tudy. Ale další bažina tam ještě ne. A tady opustím tenhle kontinent. No a tady třeba. Proč se mi rozbije loď v okytku? To by mě teda opravdu... opravdu zajímalo. No, teď jsem se o něco zasek, ale naštěstí nerozbil. Stejně díky tomu, že to má ty lagy a já jedu úplně mimo sebe 10 kostek někde, tak je úplně zbytečný, že to tady rozbijím. Co to je sakra za logiku tohleto? Dojdu radši pěšky. Co je tamhleto? Jsem se chtěl radovat, že je to nějaká poušť, on je to nějaká planina. Proč mi sem nedají něco novýho? Třeba džungli. Tam bych se chtěl projít někdy. Jsem ještě nikdy nebyl. Najít ten chrám, nebo co to je. Ale ne, oni mi sem dávají furt tohle dokola. Já půjdu prostě někam úplně pryč. Černá ovce, já chci černýho Endermana. Moment, ocenění. Nalezní, aha, to tam musím rovnou vlíst. Tomu musím vlíst do Endu. Pak se mi odemknou další věci, jo. Cestovatel, to mě zajímalo, co to je. A když tam vlezu, tak mě zabijou. O, konečně nějaký zvířata. Já bych potřeboval slyšet třeba zombíky, jak chroustají pode mnou. Vlídnout tam, sebrat jim sedlo. Bylo by. Tady vás je. Sakra. Ale já zkusím ten svůj meč. O, na jednu ránu. Ale to jsem vyskočil, a když nevyskočím, tak taky. A to je paráda. A co kůň? Cože? To je výdržnej a přitom se nechal umlátit o stromy. Už zase zapadá slunce. Nevadí, pojďte příšeráci, já si do vás seknu. Třeba nějakým zázrakem mi to dá ocenění. To budu muset jít ale celou noc už. No, ale ještě nějaký ty krávy bych si mohl polovit.
Abych měl kůže na zbytečný, no ne, na zbytečný, no vlastně na zbytečný, jo. Jenom aby to tam nevypadalo tak rozsekaně na zbylý knihovny. Aby taky úplně stačilo, kdybych našel nějakou další vesnici, nebo nějakou normální, kde mají knihovny. Ale to ne, já samozřejmě po 10 hodinách hraní narazím na vesnici, kde knihovny vůbec nemají. A je teď zase bříz, ale smrk. No, pot mě zase se mi nechce moc cestovat, já bych se ještě nejradši vyspal, no ale... Co třeba nějaký ten Enderman, že by se tady zjevil? Zjev se! Ne, neměl bych to dát třeba na hard, aby se tam objevovali víc. Nevím, nevím. No, půjdu dál, půjdu dámhle do smrkovýho, to je taky trošku změna. Smrkový les. Vypadá to chladně. Ty nějaký kapradí, já jsem chtěl ten jíl. Jenže kdo ví, jak ho mám poznat. No nic, tamhle sejmu nějaký krávy, kolik mám kůží, 11, to je dost, ale tyhle sejmu. Jsou stejně daleko. Zbytečný. No, to je rychlost s tímhle mečem. Prasata bych taky sejmul, ale... Tady byla krát na jídlo, no, to bych mohl. Bych mohl dát někam aspoň jednu, druhou, třetí a čtvrtou, kdybych sem někdy zabloudil ještě jednou, no to je dobrý, no tak teď teda vůbec nevím, kudy jdu. Myslím, že jsem šel takhle. Tak bych věděl, že už jsem tady byl. Z toho lesa mi je skoro i zima. No, což mi připomíná, že zimu jsem taky nenašel, jenom na horách. A hned jsou tady hory. Člověk se zmíní o horách, tak já se zmíním o Endermanovi. Chci Endermana. A zrovna jsou tam prasata, takhle bych na něj vlez a rovnou uiii. No, to by mi nepomohlo. Ale mohl bych jet takhle vjet nahoru, zn, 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 a tady vůb. Nebych dopadl vody asi. No prostě by to bylo dobrý. Co to tamhle za horu? A to je asi tudy. No hele, zase žádný příšeráci se neobjevujou. Ne, že by mi chyběli, ale... Ale chybí mi. Já to zkusím udělat takhle a znova načíst. Pokud tam nejsou zombíci. O. Tak tam nebudou ani endermeni. Bych řekl možná teda. Je, vlci. Nebo psi. No to je sice hezký, ale jste moc daleko. Mám kost? Nemám samozřejmě, když jsem nikoho ještě nezabil. A sekat bych do něj asi neměl, jinak po mně půjdou i ostatní, mám takový dojem. No. A hele, zomba, konečně, nějaký nepřítel. A ten creepři. Já beru nějaký jídlo. Creeperům už se to nelíbí, co tady dělám. Jdou si to se mnou vyřídit.
to odhazování zase není tak špatný. Tak to jo, ten meč se mi líbí. Zomba. Kostě, pavouk, už to začíná, no, ale Enderman nikde. Co na mě šáhá? Taková dálka. Jsou drzí. Nazdar prase. Tamhle jsem viděl nějaký nohy. Vypadalo to jako kostlivec. Tamhle za prasetem. Bylo to tak, nebo to tak nebylo? Nevím. Ale něco tam šlo, buď to byla slepice, anebo kostlivec. Ale prasata na porážku tady je. Tady by se skákalo. Ježišmarja, ten je rychlej. Ne, ty neumí vyskočit, nebo co? A určitě umí. Enderman, kde jsi? Zkušenost si vemu. Hele, sníh, ale to začíná jenom protože je to vysoko. Je to tak? Mám dojem, že jo. Sakra, nesekej se. No, tak ta zima mi byla právem, když jsem šel do zimy. Doufám, že neměním směr, abych tady nechodil dokola. Což se uvidí, no, až zase vejdu k tomu osvětlenému stromu. Jako jenom trošku zatočím. Co to tamhle svítí? Jo, to vylejzá slunce. To jsem si moc nezabojoval teda. No, tady bych mohl skočit s tím pracetem. To je byla paráda, zrovna tam prasata jsou. A tohle je zase nějaký tmavý les, doufám, že nejdu zpátky. Pavouk. Tamhle hezký skokánek. Uiii. Vemu to přes pavouka na skokánek. Se podívat. Tamhle svítí ta láva. Pavouku, hele. Ale kdo jde? Jak to, že žiješ? Už máš být dávno vypnutej, ne? O, ještě to nevylezlo. Sakra, ten skokánek, tam se bude těžko vyjíždět. Bylo to vůbec tady? Nebylo to někde dál, ale co to? No, to je vejška. Tam se asi podívám. A ještě se tady rozhlídnu. Co to je za velký strom? Nějaký velký stromy. Že by něco novýho, jdu se tam podívat. Kašlu nás na ten... na skokánek. Jestli se mi to jenom zdá. Au. Já vím, vejška. Jí, honem. Zde budu radši topit, než abych šel. Já to chci vidět. Honem, honem, honem. No, vypadá to, že to je. Že to je něco novýho. Dva obrovský stromy. To je něco novýho. Kde to jsem? Extreme Hills.
To jsou jenom nějaký obyčejný stromy, akorát přerostly trochu. Já už se těšil. Ten materiál, tohleto. Tak mám líst na tu horu. Co já se tamhle to... Ještě tady na ten kopeček vylezu a rozhlídnu se. Tam asi nepolezu. Nic extra. Ale dochází mi plný jídlo. Tak co je to tamhle, to je strom. Tam zase začínají hnusný břízy, fuj. No, tohle mohly být nějaký zajímavosti. Ono prd. Tak to tam vemu, no, nebo já to vemu tamhle. Kde jsem vůbec? Tam je nějaký vršek. Tím se vracím, tím jdu dál. Uvidíme, kam dojdu. Bych potřeboval nějakou globální mapu. Aspoň jenom kvůli tomu, abych věděl, jestli jdu někam, kde jsem nebyl, anebo jestli se zase někam vracím. Co to je za stožár tamhleto? No a zase prasata, zase skály. Že by nějaký chrochtací zombík pode mnou zbednou, že by tam byl. To ne. Abych našel sedlo. No, kdybych prolez nějaký ty chodby, tak bych tam sedlo najít mohl, jenže... Sakra, to je výška. To se mi zase už dvakrát nechce, ale prasata jsou tady přímo vystavený na to, abych je poslal dolů. No, to by byla paráda. To jsou určitě asi břízy, tady ty světlí. No já snad vlezu do té... do té jeskyně, co jsem tady viděl. A u 21 steaků kotlet. A zkusím to sedlo opravdu najít. Kde to bylo? Tam je, co je, ale to není ono. To jsem nemyslel, tohleto. Jsem myslel něco jiného, ale to už asi nenajdu. A hele. A tam je láva. A tam jdu. Sam takhle spustím. A to nikam nevede. To nikam nevede. Jen taková... Se nemusím bát, že uhořím. Protože už s sebou nenesu 10 diamantů. No, a to je slepý. Zombíci, kde jste? Jedno blbý sedlo. Hlavně, že doma jich mám 10. Slepý, to je nějaký moc malý. No, tak teď se vykostkuju.
takže sem ne. Tady musí být v okolí ještě nějaká pořádná, tamhle ta je vysoko, no to je jedno, spawner může být vysoko taky, no. Tak nikam nepovede, to vím. Jeskyně. Zombíci. Hlava. Ten naschvál, tady nic není. Já se ještě podívám teda tamhle nahoru, ale pochybuju, že tam bude něco užitečného. No to, když už tam takhle pracně lezu, tak tam nic nebude, to je jasné. No, teď to říkám, jenom průles. No, dvojitej průles. No, tamhle nějaká ta, jenže teďka už nevím vůbec, jakým směrem jsem šel.